pojď. Smola, Kuzma. Ahoj, kluci. No, tak ticho, nebo ti jednu žiznu. Ticho. Ja, ticho. Mluvíš se slušně, kurva. No, tak už se je brání. Popojeď. Trochu popojeď. Trochu popojeď, dobrý. Stůj, ty stůj tady. Varuju tě. Derby je naše. Derby je naše. Opavo, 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 derby. Ticho, nebo ti jednu natáhneš. Smrt cigáru! Kurva prodejná! Kurva prodejná! Kurva prodejná! Kurva prodejná!